Na posledních třech šampionátech se národní tým s helvétským křížem trápil. Po jednogólové výhře v roce 2016 následovala předloňská porážka a loňské dva body až po nájezdech. Česko, Švýcarsko. V úterý předpolednem živě na ČT Sport. Tady je Šervej. Brání ho právě Palát. Za brankou teď Marčíny a obrovská šance, je to 1-0. A ještě kontroverze mezi Faxou a Hischierem. Dokonce pěsti, rozhodčí budou vylučovat a je z toho větší konflikt. Pozor, tady bude vyloučen švýcarský brankář Retobera a protože to byl faul vyrážečkou, tak to je pozor, to je 5+ do konce. Mělo by to tak být a rozhodčí stál přímo u toho. Situace 3-1, Kovář, Voráček a Hronek, Kovář na Voráčka, gól! Hrávka na Voráčka, tady je Simon, faulovaný. Nic se neděje, rozhodčí ukazuje, že se nic nestalo. Voráček viděl kotouč za brankovou čarou. Je to gól, Česko vede 2-1. Vypadá dobře, Voráček má tam ještě Frolíka. Michale Frolík, gól! Na 15 bude v kanadském bodování. Marčiny, pozor na Diaze, stečovaná sila. Teď jsme měli štěstí, ale ještě je tu šance, je to gól. Od Jaškina se puk odrazil, Šervej snižuje na 3-2. Špatně rozehrál a tady je Kubalík, šanci, gól! Dominik Kubalík dává svou čtvrtou branku tady v Bratislavě. 10. bod. A pozor, bude se vylučovat na trestnou, půjdou oba dva. Weber, pozor teď ale na tuhle kombinaci a Šervej snižuje. Jozy. Jeho otočka a pozor na tu dorážku, je vyrovnáno. Mino Niederreiter, 3 minuty a 41 sekund před koncem. Voráček. A Voráček ještě na Moravčíka. Moravčík za červenou čárou, minul odkrytou bránu. Niederreiter. Ruta. Ruta, gól! Ruta do odkryté brány. 5-4. Něco vzít, tak je to bruslení. Dnes nám ale výborně fungovala střelba a tvořivost Jakuba Voráčka hodně ovlivnila výsledek. Další skvělý výkon našeho kapitána.